Tak, dobrý den. Dneska se potkáváme při další hodině mechaniky tekutin, kterou budeme věnovat hydrostatickému tlaku. Minule jsme začali mechaniku tekutin, takže jenom připomenu to, co víte. Tekutiny jsou kapaliny a plyny. Definovali jsme si takzvané ideální kapaliny a ideální plyny. A bavili jsme se o veličině tlak, který díky Pascalovu zákonu je ve všech místech kapaliny stejný. Ale je tam podmínka, že ten tlak musí být vyvolán vnější silou. Dneska pokračujeme hydrostatickým tlakem. Hydrostatický tlak je tlak, který způsobí tíha kapalinového sloupce. Tíha je vnitřní síla, není tam zásah zvenku. Takže máme nádobu, která má dno o obsahu velké S, a do té nádoby nalijeme kapalinu hustoty ρ do výšky malé h. A na dno té nádoby bude působit právě ta tíha toho kapalinového sloupce. Připomenu, tíha, síla, která se značí velkým G, a je to síla působící kolmo na podložku. Takže tlak jsme minule definovali jako sílu na plochu. Tady tou silou bude tíha, takže G lomeno S. Už jsem tady řekla jednou, že tíha je síla, kterou působí těleso kolmo na podložku. Když si vzpomenete dávno, dávno, tak tam byl ještě dodatek nebo na závěs. A jak tíhu spočítáme, víte, M krát G, kde M je hmotnost, G tíhové zrychlení. My tady ale zatím nemáme hmotnost té kapaliny. Takže hmotnost kapaliny dokážete spočítat z veličiny, kterou tady máme označenu jako hustotu. Připomenu vztah pro hustotu M lomeno V, a z toho jsme schopni vyjádřit hmotnost ρ krát V. Ještě, abychom si ušetřili místo, hustota je konstanta, objem. Potřebujeme objem tohoto vodního nebo kapalinového sloupce. Podstava krát výška, takže S krát H. Pište tak, abyste po sobě byli schopni identifikovat hustotu a S. Takže za hmotnost dosadíme, ρ zůstává, podstava krát výška krát tíhové zrychlení. Takže tento výraz si dosadíme tady do toho definičního vztahu za tíhu kapalinového sloupce. Takže hustota, podstava, výška, tíhové zrychlení, a vyjmenovateli máme obsah plochy. Podstavy nebo plochy se nám pokrátí a zůstává nám ρ g h, což je vztah pro hydrostatický tlak. Když se na ten vzoreček podíváte, tak ρ je hustota kapaliny, G tíhové zrychlení. Všechny tyhle ty dvě veličiny jsou konstantní pro tu danou kapalinu. A H je výška kapalinového sloupce. Jinými slovy, jediná veličina, na které ten hydrostatický tlak závisí, je právě ta výška kapalinového sloupce. Takže hydrostatický tlak je přímo úměrný výšce kapalinového sloupce. Na rozdíl od tlaku, který definuje Pascalův zákon, ten byl ve všech místech kapaliny stejný. Samozřejmě jednotkou každého tlaku, tedy i hydrostatického, jsou paskaly. S hydrostatickým tlakem souvisí jev, kterému se říká hydrostatické paradoxon.
tímhletím pojmem bude souviset pro vás, nechci říct domácí úkol, ale jakási domácí úvaha. První, co by bylo potřeba si uvědomit, co je česky paradoxon. Jakmile si uvědomíte, co je paradoxon, tak pak budete umět vysvětlit princip nebo o co jde při tom hydrostatickém paradoxon. Je to jev, ke kterému dochází ve spojených nádobách. Ty spojené nádoby mohou mít různý tvar, ale musí mít stejný obsah dna. Takže já to budu kreslit nejprve to dno té nádoby, pak ho budu mazat, ale abych trefila všechny tři stejné dna, nebo všechna tři stejná dna. První nádoba bude tohoto tvaru. Druhá nádoba bude klasický válec. A třetí nádoba bude opačného tvaru, než byla ta první. Takže tři nádoby, které spojíme. Smažu dno. A zůstává tam to propojení těch nádob. Takže spojené nádoby a do těch spojených nádob nalijeme kapalinu, vodu nebo cokoliv jiného. Ve všech třech nádobách vystoupí ta zmíněná kapalina do stejné výšky. Očíslujme si nádoby. První, druhá, třetí. A mě by zajímalo, ve které nádobě bude největší tlaková síla na dno té nádoby. Ještě jednou. Tři různé nádoby, které mají stejnou plochu dna. Ve všech nádobách je kapalina ve stejné výšce. A mě zajímá největší tlaková síla, v které nádobě bude. Budu chtít od vás písemně zprávu a pak se k tomu vrátíme při následující hodině. Takže to je hydrostatický tlak. My jsme na začátku říkali, že jsme v mechanice tekutin a tekutiny jsou kapaliny a plyny. A zatím všechno, co se odehrává v kapalinách. Tak jenom, abychom neúplně zapomněli na ty plyny, zmíníme atmosférický tlak. To, co platí pro hydrostatický tlak u kapalin, tak bude platit pro atmosférický tlak u plynů. Takže já si smažu tabuli a za chviličku pár slov k atmosférickému tlaku. Takže atmosférický tlak, pokud jsme u hydrostatického tlaku říkali, že je to tlak způsobený tíhou kapalinového sloupce, tak u atmosférického tlaku to bude tlak způsobený tíhou plynového sloupce. Jinak samozřejmě všechno stejné, takže pro výpočet zase vzoreček ρgh s jednotkou 1 paskal. V čem se budou lišit ty údaje, bude hustota, protože víte, že hustota kapalin jsou řádově stovky nebo tisíce, zatímco hustota u plynů budou řádově jenom jednotky. A další rozdíl bude v té výšce. U kapalin výška kapalinového sloupce řádově metry, desítky metrů. U vzduchu je ten sloupec samozřejmě řádově desítky kilometrů. Takže to jsou ty jediné rozdíly. O atmosférickém tlaku mluvíme proto, abyste si připomněli, že existuje takzvaný normální atmosférický tlak. Normální atmosférický tlak se značí P s indexem 0. A pokud sledujete občas předpověď počasí, tak dostáváte informace, že existuje tlaková výše, tlaková níže. Tyhle ty pojmy níže výše se vztahuje právě k té hodnotě normálního
atmosférického tlaku. Hodnota normálního atmosférického tlaku je 1013 hektopaskalů. Teď píšu trošku jako prvňák, abyste to H opravdu odlišili od K, anebo 101,3 kilopaskalu. Záleží samozřejmě, kterou jednotku použijete. Dříve při těch předpovědích se používaly kilopaskaly, teď se uvádí hektopaskaly, takže i já tady nechávám hektopaskal. Ta hodnota byla dána takzvaným Torricelliho pokusem. A já od vás budu chtít, abyste si našli informaci k Torricelliho pokusu. Takže z dnešní hodiny máte vlastně dva úkoly. Vysvětlit mně hydrostatické paradoxon a umět popsat Torricelliho pokus. Jenom ve dvou větách bohatě mi bude stačit. Takže pro dnešek vám děkuji za pozornost a příště se budeme věnovat Archimédovu zákonu.